Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás už u 336. 6. dílu našeho Let's Play z hry Minecraft. Mega moc děkuju za ty ohlasy na ten minulý díl s tou mapou a omlouvám se, že vyšel až o ten díl, ale opravdu jsem za to nemohl, bohužel YouTube nějak zlobil, takže to prostě nešlo, nešlo, vydat a říkal jsem si, že v týdnu to vydat nebudu, že to chci prostě udržovat tu neděli. Vím, že vás to možná trošku naštval, ale má i tak děkuji. A v souvislosti s tou mapou jsem se rozhodl, že v dnešním díle se jí budeme ještě trošku věnovat, respektive ne té mapy, ale nějaký ostrovu, protože jak už asi z názvu videa poznáte. Tak dnešní dílo se bude jmenovat Papouščí ostrov, nebo ostrov Papoušek, nebo ostrov ve tvaru Papouška, nebo něco takového. Protože mi tam minule někdo do komentářů psal, že jestli jste si všimli toho jednoho ostrovu, který já jsem si absolutně nevšiml. Mimochodem, můžeme se ještě tady podívat romanticky na východ slunce. Tamhle už zmizely ty mobové, to je jako dobře. Jo, tamhle máme banner, vlastně já jsem si říkal, co to tam je za bordel, ono je to banner. Je hustý, jak který by jsou vidět, ne úplně pod tou vodou, jak to voda je úplně průzračná. To je dobrý, to je hodně dobrý. Ale toho pavouka zkusíme trefit. Ale myslím si, že tam nedohodím. Ani náhodou. Ještě zkusím jednou, takhle hned na začátku. Přece jenom máme času. O, tak to je škoda. Težko, abych to musel možná hodit hodně jako do vzduchu, ale to si myslím, že stejně. Ty, kdyby ho trefil, to by bylo top. Já zkusím ještě tady vocát. Každopádně, někdo mi tam psal, jste si všimli nějakého takového speciálnějšího ostrůvku a já jsem si ho vůbec nevšiml to ale nebylo špatný, ne, tohle. A všiml jsem si ho, až když jsem si procházel komentáře k minulýmu dílu trefa. A jde po mně. To bude těžký teď ono trefit. Vlastně dobře, dělej, Pedro. Takhle. Ne, těsně, ještě pojď. Vylezeš? Bingo. Dobrý, tak já vám ho jdu hned ukázat, protože je to mega hustý a já jsem si řekl, že ho dneska upravíme, aby opravdu byl v tom tvaru toho papouška, respektive on v tom tvaru toho papouška fakt je úplně přirozeně, což je jako mega hustý. Akorát si udělat pár jako detailů, jako třeba dodělat tam zobák a dodělat tam nohy a trošku to je jako voseka, takže dneska si budeme projekt papoušek, mrkejte na ten ostrov, to je tak skvělý, tohle to není možný to není možný. Tady prostě, jak máte tady takovou tu, tu šedivou část, tak tam bych takhle udělal jakože na tom má nohy tady. To doděláme žlutou, nějakou žlutou nohy. A tady uděláme buď černý nebo žlutý zobák. To si ještě nejsem uděláme takhle jako zahnutý tady dolů. A pak jenom tady ten kraj jako trošku odříznem a tady to seřízneme. Jinak ten vnitřek necháme prostě bej, tak jak to bylo. Jenom doděláme, doděláme a tady, to, tady ty dvě části jako oddělíme. A myslím si, že máme úplně, úplně mega hustý mega hustý. Tady to musíme dát ještě pryč, mega hustýho papouška. Tady to ještě taky takhle oddělíme. Prostě to jenom povoddělíme a přidáme zobák a nohy. Nic víc s tím dělat nebudem. To voko tam je prostě přirozeně, všechno tam je přirozeně a jenom tam doděláme s nějakýma normálníma blokama. Se ještě podíváme, jak má Eda tady, jaký má zobák. Podle mě má černý Eda má no mé, oni papoušci mají černý zobák, no. Tak asi bych tam dal jako černý zobák, anebo bych to tam dal z nějakého jako trošku přírodnějšího materiálu. Možná bych tam nedal úplně černý. Dal bych tam třeba takovýhle šedivý, že bych tam dal prostě tady gravel. S gravelem stejně nemáme žádný jako plány a myslím si, že když mě uděláme nohy a to, že to je takový přírodně vyskytující se materiál, že to je jako v pohodě. A nebo se ještě můžeme podívat, jestli tady máme Yellow concrete powder, to se tam jako nehodí. To se tam podle mě, podle mě se tam prostě nehodí. A oranžový písek mi přijde. Můžeme dát jako možná ještě písek, no. Ještě bychom teoreticky mohli dát možná si mu nějaký písek tady. A uvidíme, co to jako udělá, uvidíme, co to udělá z vejšky. Vezmu si jednu nepopsanou mapu. Já jsem bohužel teďkon už úplně zapomněl, jak se mapa dělá, ale na to já nějak přijdu. Nemám tady nějakou ocean map. Já mám tady nějakou, jako kterou bych mohl to... Dobrý, já si udělám mapu, půjdeme tam a budeme tam používat samozřejmě tu mapu, kterou, si tam, kterou tam budeme držet v ruce a touto tamto. Takže já si kondu udělat mapu nějak. A mapa se určitě dělá nějakým způsobem z papíru a z kompasu, podle mě. A kompas se dělá tak, že si vezmu redstone, podle mě. A teď doufám, že to říkám dobře. Jsem tady jeden redstone. Potřebujeme jednu jedinou mapu. Uděláme takhle. Děláme takhle kompas, ne, tak takhle se kompas nedělá, tak se dělá takhle. Dobře. Já bych mohl použít tady tu, tu knížku, ne, já bych mohl udělat tu, počkej, a takhle, když dáme papír a to. Udělá to nějakou mapu nebo něco takového, nebo takhle, když to uděláme. Jasně, udělá to empty map. Jestli lidi, tak jsem to, tak jsem to zvládnul, kdyby z nápovědy. Tak, Jdu se vydat tomu ostrůvku a jdeme na to, protože si myslím, že tohle bude. Počkej, ještě si vezmu nějaký kýble. Kýble se mi 100% budou hodit, aspoň dva kýble, aby jsme tam tu vodu trošku to. Tak, aspoň dva kýble tady s vodou, to nám bude stačit a jdeme na to. Podle mě ten ostrovek byl tamhle na té pravé straně, protože já jsem si tam dělal i takovou tu cestičku, když jsem ještě běhal, když jsem ještě běhal dozadu k našemu vedlejšímu projektu, kterýmu bychom se třeba příště mohli podívat. S vámi dejte důl do komentářů vědět, mě to mimochodem hrozně pomáhá a hrozně mi to baví. Když vy mi napíšete něco, něco, co fakt stihnu za jeden díl udělat, co je zajímavý, co je pěkný, nemusí to být nic jako speciálního, jenom prostě co je pěkný, a když to vylajkujete, tak já to v klidu udělám, stejně jako teď, tam někdo napíše, prostě všimli jste si, já jsem přemýšlel, co budu dělat a pročítám komentáře a všiml jsem si toho komentu, že tam někdo napsal, všimli jste si o toho, toho ostrůvku ve tvaru, to je von tady, že jo, to je tady ten ostrůvek, Tady ten tady má takhle hlavu, tady uděláme takhle ten zobák. A tady takhle, to je skvělý úplně. A tak jsem si řekl, hej, to není úplně blbý nápad, tak to uděláme. Tak tohle to dáme pryč, tohle to tady rozhodně nepotřebuji, bude mi to tady hyzdit papoucha. Tak dáme to pryč. Záměrně to fakt nechci dělat z nějakých jako bloků, který by byly úplně, úplně jako bící do očí, jo. Chci to udělat takový, aby to skoro vypadalo až přírodně, s tím, že budeme vědět samozřejmě, že to je dodělaný, ale že ve finále jsme tomu jenom trošku pomohli, jo. Že to není jako, ani to nebudu takhle dotvarovávat, to jsem tady vyloženě udělal jenom, abych trošku zvýšil, zvětšil ten předěl, to samý tady. Nechci ten tvar ani měnit, nechám sválně i klidně tady to, prostě jenom, aby to vypadalo prostě nějak trošku přirozenější, ale nechci do toho, chci do toho co nejméně, to, to je, ta hlavní myšlenka, kterou jsem vám chtěl říct. Nechci do toho prostě úplně jako, že, že, bych to celý jako dodělával. A chci právě, aby to bylo hustý. Já si musím ještě nastat, abych neskákal. Uh, tak. Protože to je na tom právě to pěkný, že ten, že ten, uh, že ten prostě takový byl v podstatě přírodně. Nechci říct, že mu nepomůžeme, ale v podstatě přírodně. Tak ještě se potřebuji podívat tady na druhou stranu. Protože tady na druhé straně potřebujeme něco oddělit. S jenom takový drobný dodělávky. Počkej tady, tady to potřebuji určitě rád pryč. Tady má to oko. A tady my teď uděláme zobák. A zobák musíme určitě udělat Gravelem, stoprocentně. A ten zobák, počkej, já tady, já tady otevřu tu mapu. Tak pojď. Tak, to je ončo. Přesně jsem to věděl. Možná v klidu můžeme nechat i tady to nahoře. A nebo radši ne, nebo to oddělíme. To... Počkej, a jak to tam má? On tam má ten strom. A ten strom nevypadá vůbec blbě tam. Ten strom tam nevypadá vůbec blbě, takže já strom jako nechám. A tady to prostě nějak seříznu jenom. Tady to prostě nějak takhle jako seříznu, aby měl tu hlavu. Nějak takhle. Prostě jenom úplně jednoduše. Tady to prostě takhle upravíme. Strom tady klidně necháme, protože se mi tam líbí. Ukaž, jak to vypadá teď. Jasně, ten strom tam takhle bude hrozně divný. Ale myslím si, že možná no, uskusíme no, to. Uvidíme, jestli to bude vypadat hezky nebo ne. Tak tohle to dáme takhle pryč celý. Ať tady je prostě pořádně oddělená ta část. Vezmeme si tady nějakou vodu. Trošku to tady doděláme. Tu vodu. Ať to máme, ať to máme hezky nekonečný zdroj. Nesnáším, když to je takhle takový nedodělaný ta voda. Krásná práce. Tak tady to ještě někde pluje, teče tady. Super. Tak ukaž, jak to vypadá teď z vejšky. <laughs> ještě tady to musíme trošku srazit. Tady to ještě trošku srazíme, jenom maličko, jenom takhle. Co teď? Co teď? Jo, teď to vypadá podle mě dobře, že tam je i takový, a tady ten výstupek zelený se mi vlastně líbí tady nahoře, jo. ten klidně necháme bejt a teď ještě musíme odmazat tady ten mostík, ten druhý. to prostě musíme dát pryč, to je skvělý tohle, tohle mě hrozně baví. To je super, to prostě neděláme každý den, jakože bychom tvarovali ostrov, jen tak prostě, aby byl na té mapě fakt, protože já jsem čuměl na to arboretum a nějak jsem byl do toho hrozně zabraný a vůbec jsem si nevšiml tady nějaký ostrovku, ne. A co se mi hrozně líbí, jak vy si prostě všimnete strašně moc věcí, které mě absolutně, jako když by člověk hrál single, tak si jich prostě nevšimne. Tak a tady to prostě potřebujeme probourat. Teďka. Tady to prostě potřebujeme nějakým způsobem probourat. A trošku jako doupravit tady. Či tady to jako musí být, musí to být oddělený. To se nedá nic dělat. To musíme tady oddělit. Takže pojď Pedrouši, takhle. Nemusí to být žádná velká průrva, stačí jenom malička, klidně takováhle, ale musí tady být prostě. A to šedivý bychom měli zakrýt, jako stoprocentně. Nemůže tady být úplně takhle šedivý, jako na jednou, uh, na jednou prostě šedivý kameny a takhle prostě to tady nechat, to určitě nemůže být. Tak já mám plný inventář, jasně chápu. Dobře, to nevadí úplně, dáme to takhle. Dáme to tady. Tak vodu máme dodělanou. Já už to vidím ty komentáře, jak zase nám někdo bude psát. Za celý díl si udělal jenom jeden ostrov tvar ale to je právě na tom to hezký, ne? Klidně bych to nechal jenom takhle. Klidně bych tam nechal, jakože tam má ty, že to je trošku náznak těch křídel, jako. A vůbec už bych do toho nezasahoval, prostě jsme to, no i když, možná to trošku srazíme ještě tady. Jako fakt bych do toho chtěl zasahovat co nejmín, no. Jo, samozřejmě do toho musím nějakým způsobem zasahnout, ale nechci úplně jako moc. Tak, tak to. Takhle to necháme. Takhle to necháme, takhle to už si myslím, že to je fakt jako hodně v pohodě, tady to hnědý, ono to zaroste. To hnědý nebude takhle hnědý, to prostě bude hezky zelený, a tím pádem máme papoucha. A pojďme mu udělat teda nohy. <laughs> to je super tohle. <laughs> Čekaj, tady mu uděláme někde nohy, jo. Ty mu uděláme tady. A ty nohy jako budou opřený tady o tu díru, ne? Která tady je podle mě od výbuchu nějakého creepera. Když jsme tady lovili ty creepery, tak tady bouchnul creeper, což znamená, že nechci říct, že je úplně přírodně vytvořená, ale skoro jo. A tady v podstatě uděláme, my uděláme jenom to, že tady uděláme nějakou jako tu pařátu jeho, kterou bych udělal jako že bych to tady takhle prostě vyplnil nějak. Uděláme to prostě takhle, jakože... Jakože to prostě drží, ne? Uděláme to třeba v jedný, v jedný jako vejšce, ať to je... Možná, že tady to je zbytečně vysoko. Možná, že to uděláme jako, že to uděláme... Že tady zarovnáme, jenom tak jako trošku. Budeme pokračovat tady v té prostě vejšce. Tak, ukáž, ukáž, jak to vypadá teďko. Bude tam vidět ta pořád, to. Si myslím, že tak nějak trošku možná, jo Ale Tady to by možná chtělo, aby to bylo hnědý, no. To by se mi líbilo, kdyby bylo hnědý tady to vevnitř. Takže já to možná udělám tak, že tady oddělím tu trávu. Normálně tady na hulváta oddělím takhle trávu, dám ji pryč. Ať to tady nikde nemůže narůst, ta tráva. A dáme tam prostě normálně hlínu. Dáme sem prostě normálně regulérně hlínu. Ať nemůžeme ji propojit, ale tady jo. To je, to je jako jistá věc. Tady to musíme dát taky. A tady to můžeme nechat. A podle mě tady, když to uděláme takhle do nějakého takového jako kroužky, to bude vypadat jako... To bude vypadat jako bydílko, ne? Prostě to je fakt mega dobrý tohle. Tak, takhle. Jako jo, tohle to už je hodně, tohle to už do toho zasejeme hodně, to uznám. Na to jsem říkal, že do toho nebudeme zasad, ale zase si říkám, že aspoň to bude vypadat hezky a nezasahujeme na moji obranu, nezasahujeme přímo do toho ostrovku. Tak, takhle, třikrát dva, to je blbost. Tady potřebujeme ještě tady. Takhle. Tady se to nesmí, nesmí, dotknout. Tak, tady se to nesmí dotknout. Tak, takhle. Tady uděláme takhle prostě takto. Nějakou pařátu jakože. Takhle, že se jako tady bude držet. Takhle. Co, je to blbost nebo ne? Kašek to vypadá. A je to v pohodě. Je to v pohodě a tady už přidáme, tady už přidáme, my tady nemůžeme přidat hlínu, protože to by to bydílko nebylo bydílko. OK, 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 tak to uděláme jinak, tady to uděláme z písku, tady to uděláme prostě z písku. A oddělíme to tady takhle trávou, že sem v podstatě dáme jenom tu hlínu a ta tráva tam potom doroste a oddělíme to tou trávou, to bude vypadat podle mě Jako to tady zaházíme tu díru, v podstatě jí jako úplně, úplně ji zaházíme takhle, tak, tak to tady by se měla rozšířit. Ta tráva, ona až se rozšíří, tak to samozřejmě bude vypadat líp. A tady to celé takhle vyplníme tou trávou. A bude tady prostě všude tráva, takhle. nebo ne všude, ale na, na, drtí většině míst bude prostě tráva. Bude to vypadat podle mě úplně nejlíp, jak to může vypadat. Tady takhle to uděláme. Takhle tady to vyplníme, aspoň se tady nemůže nic, nic jako ne, že spawnám, ono se tady může samozřejmě spawnovat, ale aspoň tady bude hezky zarovnaný, tak jako to vlastně bylo v úzovkách předtím, než tady bouknul ten creeper. No, já dobře, trošku se vymlouvám teď, on uznávám uznávám, uznám, říkal jsem, že nebudu zasovat a dělám to, ale tohle to je fakt skoro až bych řekl nutný. Tak necháme to takhle, tady to vyplníme teď ještě tím pískem, ať to jako máme tak jako trošku pozichrovaný, tak to. Klidně můžeme, aby to vypadalo trošku přirozenějš, tak můžeme udělat to, že to tady uh, propojíme ten písek. Ten písek můžeme tady klidně propojit, takže je to jedno, ať to vypadá trošku, ať to není úplně jako, ať to nejpadá úplně připravený, tak to tady propojíme, i když je fakt, že ta noha ta noha je jako taková, aha, jasně. Dobře, tak já si jdu, vy... nebo ne, to zvládneme, jenom je ve tady. Tak. Jonas Dar, kámo. Tak umři. Počkej, jak to já si dám tady svůj luk. A jdeme na to. Čus. Nazdar. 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 Vedle. Pojď ještě. Pojď ještě. Tak, skvělý. Dobrá práce. Tak a tady dáme nějakou, nějakou tu dvojitou jako nohu. A to upřímně úplně nevím, jak to jako uděláme, jak to jako provedem. Jestli to dáme jako dvojitou takhle. A zase, aby tam byla hezky jako vidět, tak nemůže být jedna. To jsme už viděli, že... a tady bych to jako nějakým způsobem trošku... Trošku rozšířil, jako že bych udělal něco takového. no. Aspoň jak to vypadá teď ze zora, počkej, pojď se podívat, Pedrouši. Jo? Jo, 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 to vypadá docela hodně dobře, lidi. Tak, tady takhle uděláme, takhle, Tady uděláme tohle. Uděláme to třeba i takhle, jakože. A podle mě to vypadá fakt dobře. Teďkon. Jakože teď to, je, teď to prostě vypadá jak nějaká noha. To mi přijde jako dobrý. To mi přijde jako dobrý. Že na něčem stojí. Přijde mi to v pohodě. Nepřeháněl bych to. Tamhle to se vyplní zelenou. Bude to vypadat dobře. Tady to až bude prostě strávy a bude to vypadat pěkně. A světla na tom vlastně nejsou vidět, že jo. Na tom, osvětlení na tom není vidět, takže takhle to je v klidu a ještě pojďme udělat to, že doděláme ten zabák a ten zabák prostě musíme udělat tím gravelem, to se nedá nic dělat, to prostě musí být tím, ještě bych možná udělal teda tady, jenom jako, že bych trošku do toho ještě zasahnul, takhle, jenom maličko, když už děláme tu nohu, tak to... Tady můžeme udělat něco takového, když to si myslím, že už úplně nepomůže. A tady ještě můžeme udělat jako ten pařád trošku, trošku taky viditelnější, jenom aby byl prostě hezčí vidět ze zhora takhle jak jako tam stojí, tak. Tady klidně může udělat ještě tohle, tím pádem se nedostane teď tady, což je trošku blbý. Ale to nevadí, tady to nomé vyplníme tím pískem, tady to nomé vyplníme pískem, to nemusí být úplně jako to, a on stejně má takhle tu noukaž, jak to vypadá teď. jo, tak ten je prostě v pohodě. Dobrý, OK, pojďme ještě na ten zobák, protože to si myslím, že bude super. První musíme ale pokosit tady fréry. No zdar, hoši. Víte, že jsem nesmrtelný. To jsem vám jenom říct, že, jsem, že ani jedna vaše trefa nic neudělá. Jo, ničím mi to brnění, který si samozřejmě můžu opravit jednoduše, protože na něm je mending, jo, ale... Ach jo, tak to Tak, skvělá práce. A jdeme sem. Tady se mi nelíbí ještě tady ten ostrůvek, ten dáme pryč, ten jsem si tam všiml. To je jako... Vy tady být fakt nemusí. A není to nic proti ničemu, jenom to prostě dáme pryč, protože se mi to tam prostě nelíbilo. Tak. A teď musíme udělat ten zobák. A ten zobák musíme udělat tady nad stromem tady nad stromem prostě uděláme zobák. A ten zobák bude těžký. Ten zobák bude hodně těžký. Tady od toho výčlenku bych to udělal takhle, že bych šel takhle. Takhle nějak. A tady bych skočil jako, tady bych šel průce, průce dolů. On jako přečuhuje, ne, ten zobák vždycky. Ukaž, je velký. No, takhle. Uděláme tu vrchní část toho zobáku. Ten bude jako takovejhle. A pak bychom to měli něčím jako trošku porozdělit, což bude hodně těžký. Ten zobák bude těžký udělat. Tak to. Tady on má takový ten převis tam, ne? Budeme ho muset udělat v jednom, jako no. Takhle možná. Ty krása, to nebude jednoduchý, no. Udělat ten zobák. Co takhle? A ještě tady bych to možná udělal takto. Tady bych to možná udělal takto. On no přece jenom ten. Má ten zobák takový, jako. to, jak to vypadá? Ne, tak to vůbec nevypadá, jako. Jako vypadá to samozřejmě jako zobák, ale on ho má daleko širší, podle mě. To musíme udělat širší. To prostě musíme tady přidat ještě. Musíme tady ještě hodně přidat. Myslím si, že klidně tolik. Klidně ještě dvě řady. A udělat to takhle. Tady, že ještě přidáme. No, tady už bych pomaličku tady to můžeme celý vlastně vyplnit. Tak to. Takhle. A tady zase můžeme dělat ten samý převis, protože ten převis je tam dobrý. Ten převis je tam fakt dobrý. Ten tam vypadá dobře a tady uděláme takhle ten převis. Tak ukažte, jak to vypadá teď z vejšky. No, to už vypadá podle mě líp. Ale nevypadá to jako papoušek, nevím, jestli to neudělat žlutý. Ale je to vtipný tohle, je mega vtipný. Jak on to má ten papoušek? Já to musím pogooglit ještě. Jasně, ten papouch tam má velký ten převis. Velký ten převis. A má to tady ještě klidně takhle širší. Klidně to musíme udělat tady odsaď. Klidně prostě takhle. Tady to musíme prostě takhle se ještě jako rozšířit. Takto, jo, aspoň tak. A tady, počkat, ještě možná... Ještě možná klidně dáme tady jeden. Ten papouch má opravdu velký ten zobák, to, to, je jako čumem, že? A ten převis, tady ten, je brutální. Je prostě brutálně veliký. Takže bych to udělal klidně jako ještě minimálně o jednu tu kostku. Nazdar. O tu kostku dál. Minimálně takhle. Jakože ono to teď vypadá hrozivě, ale podívejte se zhora. Ještě moment. Jo, tady to víc vyboulíme, jasně. OK, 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 OK. Tady to musíme víc vyboulit. Tak pojď, Pedroši tady. Tady. Takhle. Kde je? No, tady už není, tamhle je. Tak ukaž teď. No a tady to musíme dát blíž. Tady určitě musíme jít blíž. Tady nějaký moc velký takový jako... Jako rozestup. Tady bych klidně šel ještě takhle. Ty krása, to je jeden zobák takový papouští, jako dá práce, to je hustý. Vylezeš ven nebo co? Tak. Tak to. Tady podle mě ještě musíme boulit takhle. Co teď? Ka no jasně, no jasně, teď je nejlepší. No ještě to tady, no je super teďko. Teď je mega dobrý, teď to je papouští, jo. Jo, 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 ještě se mi nelíbí tady ten, tady ten předěl. Tady trošku vyrovná ten předěl, tebe zabijem. A podle mě máme nové papouští ten, tak jen si to super. Lol, teď je to bomba úplně. A ještě uděláme jednu věc. Ještě uděláme jednu jedinou věc. to jakou uděláme tohle. Ukáž. Ne, tak tohle je strop. Tohle je prostě strop, mrkejte na to, co jsme vytvořili relativně. Musím říct, že ne, že přírodně, ale skoro jo. A jenom jsme to trošku jako poupravili a tak. A teď tady tu mapu půjdeme umístit do naší, do naší velké mapy a budeme tam mít Měli bychom sem dát banner ještě rovnou. Když jsme dělali ty bannery, tak já rovnou udělám ještě jeden banner. A umístíme sem banner s názvem Papouščí ostrov, nebo Ostrov Papoušek. Ostrov Papoušek, nebo já nevím, jak to pojmenovat. Papouščí ostrov, to je taky divný, ne? Papouščí. Ostrov Papoušek je ale taky divný. Napište mi, jak to mám pojmenovat. Já ten banner si připravím, zatím to nějak pojmenuju. Pojmenuju to třeba Papouščí ostrov, nebo Jo, papuští ostrov, to je hrozný, ale pojmenuju to tak. A vy mi dejte vědět, když by se vám to nelíbilo, tak to klidně upravím. A samozřejmě napište do komentářů, co bych třeba měl dělat příště, protože to je pro mě ta nejlepší věc. Tak, tady to vlastně není ještě upraný, takhle to vypadalo. Takhle to vypadalo. To bude hezký ten rozdíl tam. Počkej, já si tady vemu nějaký banner. dal jsem sem nějaký banner. musím si udělat banner, ty krásy jeden. Dobře, pojďme, pojďme to udělat, takže já teď to nebudu zdržovat. Vezmu si tady toho fréra, pojmenuju ho a pak si ho doděláme, pak si ho nadoblikujeme, ať to teď nakonec nezdržu. Takže, papouščí ostrov. Pa, pou, už tam můžu psát diakritiku, mi někdo psal. Ščí ostrov. Papouščí ostrov. To je divný, co? Ostrov papoušek. Ostrov papoušek je lepší. Ostrov papoušek. <laughs> ostrov papoušek je fakt kurně divný, ne? A moment, ještě se chci podívat na jednu věc. A to je to, jak to tady mám popsat, jestli to mám velkýma písmenama nebo ne, jo, mám. A můžu psát, maják, můžu psát ty, ty a kritiku, ty krásno. no. to bych měl někdy za kamerou možná upravit tohle, ale zase na druhou stranu, to je takový detail, který možná ne, možná na to prdím. Prostě to je zbytečnost úplně, prostě hol tam je maják a ne maják, ale myslím si, že každý pochopí, že jsem myslel maják. A teď musíme ale ještě vymyslet, kam na papouštím ostrově, do no. Do prostředka to prostě dáme. Jak je, takový ten, ty to je hustý, ale stejně ne. Prostě jsme přiděli nohu a zobák a oddělili jsme ho a je z toho tohle. To je jako strop, to je fakt pěkný. To mám radost z z dnešního dílu mám fakt radost, doufám, že je to cítit, protože to jsou přesně nějaký kraviny, které mě hrozně baví v tom Minecraftu. Přeci jenom, pojďme si dát ruku na srdce, my už tady nepotřebujeme dělat nic, my tady nemusíme dělat vůbec nic, my tady, když se budeme 100 dílu kopat do zadku, tak se nestane vůbec nic, jo. prostě nepotřebujeme to nikam jako hrotit. Ukaž tady, tady, že bych to dal, Jasně, tady to dáme, ostrov tady. Šup, mapou, šup. Počkej, pravím, ne, na no to kliknu tu mapu. Tak, ostrov papoušek, tady to máme, krásná práce. A jdeme to vrátit do naší mapy a máme hotovo pro dnešek. A jak jsem říkal, my když to dílu tady neuděláme nic, tak samozřejmě, pokud to bude zábavný pro vás, tak si myslím, že je to jenom dobře, ale... Uh, pokud by to nebylo, tak je to samozřejmě chyba, ale pokud je to zábavný, tak si myslím, že je to absolutně v pořádku. A já nějak se pořád nemůžu odhodlat do toho projektu Zoo, prostě pořád se do toho nemůžu dokopat, nějak si nejsem jistý, jak to mám rozdělit, jestli to mám tady teď celý ohradit a udělat tady koje a pak to nějak naplnit nebo tak klidně mi dejte zase vidět do komentářů, ty komentáře si čtu, jak bych měl postupovat s tou Zoo, co by bylo dobrý, nebo nebylo, protože to je takový projekt velký, který máme rozdělaný, rozpracovaný a který jsme strašně dlouho ještě, nebo kterýmu se věnuju už docela dlouho, nebo nevěnuju se mu už docela dlouho a měl by být podle mě dokončený co nejdřív. Tak ale teď se podívejte na to porovnání, ne? Teď když tady je ten ten a teď když dám pryč tohle a udělám tohle. Jú, tohle je top. <laughs> to je super. <laughs> tak tohle se mi hodně líbí. A i to tam dodalo další tu ne? I to tam dodalo další ten banner, to je hezký. I to arboretum, podívejte ten kruh, jak se mi poved. To jsem ani minule neřekl, ale, nebo ne, možná jsem to řekl, ale strašně se mi poved ten kruh, hrozně se mi to líbí tohle. Tohle byl jeden z nejhezčích projektů poslední doby. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, určitě dejte like, budu za to mega moc rád a vidíme se u příštího dílu. Dejte vidět do komentářů. Mějte se hezky, díky moc, hezkou neděli. Ahoj.